Čau, já jsem Šety a vítám vás u nového tutoriálu pro Blender. Dneska se podíváme na manipulaci a nastavení kamery. Jdeme na to. Já tady mám předpřipravený nějaký prostředí a teď už jenom zbývá se tam vytvořit kameru. Držím levej shift a když kliknu pravým tlačítkem myši, tak si sem hodím Origin. Dáme shift A a vytvoříme tady novou kameru. A kamera je tady. Já s ní vyjedu nahoru, GZ, a máme ji zde. Pokud chceme vidět pohledem naší kamery, klikneme tady na tu kamerku. A teď vidíme přesně to, co naše kamera. Pro mě nejlepší způsob manipulace kamerou, tak je takzvaná funkce Walk. Tím se můžeme nejsnáš otáčet a můžeme ji i jednoduše animovat. Takže když klikneme tady na View, Navigation, tak tady máme Walk Navigation. Nejjednodušší je si to dát na nějakou klávesovou zkratku. Klikneme pravým tlačítkem a dáme Assigned Shortcut a já dám Shift F. A je tam. A já když zmáčknu Shift F, tak se teďka můžu normálně otáčet jak ve first person střílečce. Když navíc mačkáme WASD, tak můžeme ve scéně chodit. Pak když držíme Shift, tak jakože běháme. A když držíme Alt, tak ještě zpomalíme. Tak a další důležitá klávesová zkratka je klávesová zkratka G. Teď vidíme, že jsme spadli na podlahu a normálně na nás funguje gravitace. Takže se můžu koukat dolů a přitom pořád chodím po podlaze. Stejně tak nahoru. Tímhle způsobem teďka můžeme jednoduše naanimovat nějaký pohyb kamery. Dejme tomu, že kamera začne tady. Jsme na prvním frameu, já zmáčknu I a zaškrtneme Location and Rotation. Tím pádem víme, že tady bude kamera na prvním frameu. A uděláme si třeba nájezd tady na dveře. Půjdeme na 50. frame, zmáčknu Shift F, najedu ke dveřím, potvrdím levým tlačítkem myši a zase I, Location and Rotation. No a když pustím animaci, máme nájezd na dveře. A takhle jednoduše můžeme naanimovat kameru. Pokud chceme přenastavit naší kameru, máme ji označenou a klikneme tady na tu zelenou kamerku. Tady můžeme změnit ohnisko naší kamery, můžeme dát něco širšího, aby jsme viděli víc do stran. A co je důležitý, tak zapneme tady Depth of Field, což je hloubka ostrosti. Tím pádem můžeme přeostřovat z nějakých blízkých objektů na ty, co jsou dál, a naopak. Aby jsme viděli, kde máme ostrost, tak si tady rozklikneme Viewport Display a zaškrtneme Limits. Objeví se takovýhle křížek a to je naše ostrost, takže víme, že teďka tady do tohohle místa máme zaostřeno. Co nám ještě pomůže se líp zorientovat, tak je tady ten PS Part Out. Ten když zvedneme úplně na jedničku, tak všechno, co není vidět v kameře, tak nám zčerná. Tím pádem se můžeme soustředit jenom na náš záběr. A všechno je takový přehlednější. Tak, zavřeme Viewport Display. A můžeme změnit tady vzdálenost našeho zaostření. Dejme tomu, že začneme tady na tom rohu, takže já se posunu blíž k němu. A převostříme dozadu na dveře. Tak, změníme distance, aby byl kříž přesně na stěně, to znamená tady. Pokud chceme ještě větší hloubku ostrosti, tak tady máme f-stop, což je clona, a čím je nižší, tím víc máme rozostřený pozadí. Tak dejme tomu třeba nějak takhle, ať je to hodně znát. Naanimujeme si i pohyb té kamery. Takže dáme I, Location and Rotation, a tady u distance klikneme tady na tohle maličký tlačítko, Animate Property. A tím pádem jsme udělali další klíčový snímek na našem 0. frameu. Teďka popojedem třeba na 200 frameů, dáme Shift F, popojedem trošku do strany, třeba sem, potvrdíme levým tlačítkem myši, dáme I, Location Rotation. Tak a někde od půlky, nebo třeba tady se začne přeostřovat. Takže na 73. frameu zastavíme, zase označíme klíčový snímek u Depth of Field, a třeba tady na 130. už přeostříme dozadu. Takže tady distance hodíme až tady na zadní stěnu. Takže sem. A zase zmáčkneme na klíčový snímek. Vidíme ho tady. A pustíme naší animaci. Tak a máme krásný pohyb i s přeostřením. A teďka si ukážeme ještě jeden způsob, jak naanimovat kameru. Tady dole hnedka pod obrazem, tak máme auto keying. Což když zaškrtneme a je to takhle aktivní, tak si ten program pamatuje jakoukoliv změnu u jakýhokoliv parametru nebo objektu.
a já si teďka můžu nahrát pohyb v reálném čase. Já si tady zvětším teďka třeba na 900 frameů náš projekt. Tak, Shift FG, tím jsme si usedli na podlahu. Pustíme časovač, dáme znova Shift FG. Tak, jsme na začátku timeliny a můžu se začít hejbat. Rozhlídnu se, popojdu dopředu, shiftem popoběhnu, třeba jsem do další místnosti, rozhlídnu se, jak když hraju hru. Tak, veškerý pohyb se mi zaznamenává. Nejsem spokojený, doběhnu třeba sem ke dveřím, potvrdím levým tlačítkem myši a dám mezerník. A když si teďka pustíme celou animaci, tak vidíme, že je nahraná. Pohyb je trošku kostrbatej a my ho můžeme trošičku ještě zjemnit. Já si prvně zkrátím tady naší timelineu na třeba 520 frameů. Tam je 520. Tak a na začátku dám E available a na konci E available. To znamená, že teďka ještě můžeme v graph editoru dělat nějaký další úpravy toho pohybu. Já si tady z timeliny překliknu na graph editor. Roztáhneme ho a tady vidíme naanimovanou naší kameru. Já v první řadě udělám to, že zmáčknu Shift-Alt-O. Tím se mi na ten pohyb hodí trošku v smooth, že je takový hezčí. A ještě když párkrát zmáčknu Alt-O, tak vidíme, že se nám ještě trošičku srovná a zaoblí. A když teďka znova pustím tu animaci, tak jsou ty pohyby už takový hladší. A není to tak ostrbatý. Kdybychom chtěli docílit toho, aby kamera vypadala víc jakože točená z ruky, tak si rozkliknu ještě tady všechny ty osy u té kamery a zajímají nás tady ty rotace. Takže já označím první rotaci a dám tady zase modifiers na pravé straně, add modifier, noise. Když to pustíme, tak ty klepy jsou strašně velký, ale my je trošičku zmenšíme. To znamená sílu nastavíme třeba na 0,4 a zvětšíme scale, ať to není tak šílený pohyb. Tak a klidně ještě ten scale zvětšíme na takových 20 a tady dáme 0,33. Copy F modifiers, skopírujeme si ho, dáme rotaci osy Y, vložíme modifier, trošku upravíme, takže tady dáme třeba 21, tady dáme 0,02 a to samý u poslední osy rotace, vložíme a zase třeba 18 a tady 0,45. Vrátíme se zpátky tady na timelineu. A když pustíme naší animaci, tak jsme do ní přidali ještě nějaký přirozený otřesy, který můžeme dále samozřejmě modifikovat, jak uznáme za vhodný. No a takhle jednoduše můžeme v Blenderu ovládat kameru. Doufáme, že vám tutoriál pomohl a přejeme vám spoustu kreativních hodin.